roky, máme za sebou 3 RZ-ty. Začalo tou první, kde se nám jelo tak úplně dobře jako na těch zbylejch dvou, ale celkově ten výkon hodnotím velice pozitivně. Na poslední RZ-tě jsme měli malinko takový moment, že jsem šel jednou pozdě na brzdy do vesnice a rychlili jsme tam něco, nějakou zítku nebo něco. Všechno je fajn, pneumatiky jsme zvolili dobře, diváků je hodně a počasí je taky fajn, takže když to takhle bude pokračovat, budu spokojený. Tady dvě klasické rychlostní zkoušky, Hukvaldy a Lešná, jsou velmi rychlí, jsou relativně rytmický. Faktem je, že pár retarderů tam být musí, ale nicméně to zachovává docela pěkný ráz a docela pěkný rytmus. Dále tady máme Kopřivnický okruh. Bohužel musím říct, že byť se to pro diváky zdá jako hrozná paráda, tak pro nás to úplně taková paráda není. Velmi špatně se to čte, nemá to rytmus, neustále vlastně nevím, kam jedem, neustále nevidím ani nahoru, ani dolů, protože je to buď schovaný za štítem nebo za horizontem. Pro Honzu je to neskutečný tělocvik, protože když vidím, jakou energii tam vyvíjí za tím volantem, tak opravdu by se asi běžný řidič divil, co se všechno dá naposilovat během 7,5 minut. Velmi mě těší, že tráti lemovali dneska velkou a spousta diváků. To nás jako potěší vždycky, že si ty lidi pro nás najdou čas. Kdyby si mysleli, že je nevnímáme vedle té trati a že stojí daleko, tak můžu říct a vzkázat, buďte v klidu, vnímáme vás. Jsme za to rádi.